Vítěz konkurzu u nás je poslán na přijímací kolečko k policii, což předpokládá psychotest, zdravotní prohlídku a zkoušku stylocviku. A přece jenom, jak jsou muzikanti trošku emočně jinde posazení, než stanoví ty policejní předpisy na přijetí k policii, tak nám zvláště psychotestem spoustu těch vynikajících muzikantů po stránce odborné, hráčské, vlastně i té emoční, vlastně malinko vypadne. Takže naštěstí, musím říct naštěstí, je těch zájemců tolik, že na jedno místo je zhruba 12 lidí se hlásí, čili většinou, když je nějaké uvolněné místo, vybíráme 2 až 3 ty adepty, kteří by pro nás odborně splňovali, a z těch prostě se musí minimálně jeden povíst, aby splnil jak psychotest, tak zdravotní prohlídku. Hradní stráže a policie České republiky má hlavní poslání doprovázet všechny státní ceremoniály na Pražském hradě s hlavou státu. Jsou to jak státní návštěvy, tak nástupní audience nových velvyslanců, tak děláme veškerý servis panu prezidentovi ohledně státních vyznamenání, státních večeří i pietních aktů. Vyprovázíme ho při jeho oficiálních státních návštěvách na letišti, kdy odlítá do ciziny. Čili v tomto spolupracujeme úzce s vojenskou kanceláří prezidenta republiky a s hradní stráží. Ve 2-3 rovinách. Samozřejmě česká dechová hudba má takovou tradici v té české lidové hudbě od Kmocha počínaje přes klasiky vojenské dechové hudby, Fučík, Komzák a taková ta stará rakousko-uherská poctivá dechová hudba, kde například do čeho směřoval například letošní projekt Gustav Mahler a vojenská hudba k Mahlerovu výročí. Druhý směr je ten, který hrajeme nejvíc, je populární hudba. Hudba muzikálová, swingová, taneční, s kterou objíždíme celou republiku na koncertní pódia, jak v sálech, tak případně v exteriéru, kdy se policie prezentuje na veřejnost. Co se týče té koncepce dramaturgie, potažmo těch našich povinností, je to funkce ceremoniální na hradě, funkce koncertní pódia a funkce společenská, kam patří například i plesy. A třetím směrem je oblast symfonické dechové hudby, do které orchestr už stabilně 20 let v
vstupuje jak na pódii s repertoárem přepisů hudby české i světové klasické, případně originální původně komponované symfonické dechové hudby, jak české, tak světové. Byla založena hudba Hradní stráže. To vlastně vzniklo 1. září i tento pojem. A v roce 52 se rozhodlo, že službu na hradě, doprovázení, hudební doprovod těch státních ceremoniálů bude zabezpečovat ministerstvo vnitra. Takže hudba Hradní stráže byla převedena k ústřední hudbě armády a ústřední hudba ministerstva vnitra dostala do vínku společně s vojsky MV, doprovázet státní ceremoniály na hradě. Po revoluci tento orchestr přešel od vnitra pod policii a v té době se vrátil ten název hudba Hradní stráže, ale neboť patříme pod policii, tak se tam dal ten přídomek s tou někdy nešťastnou spojkou a policie České republiky, neboť aby bylo patrné, že patříme pod policii a konáme službu na hradě, což je fakticky čestný název. My tu službu provádíme, ale současný stav u policie je takový, že je ta činnost námi na hradě vnímána jako taková reprezentativní služka policie a všichni funkcionáři na hradě i u policie prostě ví, že patříme jaksi pod obojí. A děláme tu práci na hradě vlastně za policii. Novináři nás někdy považují za orchestry 2, že jsme hudba Hradní stráže. A kdo z vás jsou ti policisté? Je právě potřeba vzpomenout jejího zakladatele, majora Rudolfa Urbance, protože já rád třeba sleduju válečné filmy a tam on totiž byl západní voják a tam v Tobruku při ty největší vřavě, při ty největší bitvě postavil vojenskou muziku. A ty věci on notový materiál neměl s sebou. To psal všechno z hlavy. No a pak v 45. se vrátili zpět. No a tady v tom, teď nevím přesně, kdy, prostě který měsíc vznikla hudba Hradní stráže, která byla částečně z těch bývalých příslušníků fronťáku, jak se říkalo, no pak z těch absolventů, to byla čest prostě se k této muzice dostat. Akorát jsme byli ve Švýcarsku, myslím, že v Bazileji, a tam za náma přišel bývalý muzikant, co u nás byl, a pak on emíroval. No a teďka tam byl jeden funkcionář s námi taky a za mnou říkal, jak to chceš udělat? Já říkám, a jak to mám udělat? No tak se s ním nebo stýkat. Já říkám, a co když on tady přijde a teďka jako tamhle za rohem, vidíš ho, tam on stojí. Já tam mám přijít, všichni pryč a ty tady nemáš co dělat, to já budu řešit. No to musíš, kamaráde, řešit. Já říkám, nebudu. Dopadlo to dobře. Bratři, krásy, dobrou smlouvu mějme, pašek, páš.
chráníme, když na zákon zakročení zve. První státní návštěva na Pražském hradě pro prezidenta Havla nesmírně náročná záležitost. Přijel německý prezident a dokonce na tom nádvoří ještě Švadlena a Theodor Pištěk nás došívali, kde to nebylo úplně přesně, protože Theodor Pištěk samozřejmě je velmi náročný výtvarník, co se týče kostýmu, a neodpustil vůbec nic, vždycky nám řekl tak jako trošku nazlomeně, no, vy hrajete dobře, ale jak vypadáte? Prostě on měl vedle nás čestnou jednotku mladých kluků, 20-letých, kteří měřili všichni stejně přibližně 183 cm. A teď přišla hudba, jeden měl 160, druhý 190, jeden vážil 100 kilo, druhý třeba 70, takže to bylo pro něj hrozně těžké. Vzpomínám si, jak tehdy osobně pan Theodor Pištěk chodil a spínal nás špendlíkama, protože v té době látku, kterou si vlastně na to vymyslel, tady nikdo pořádně neuměl vyrobit a ta látka byla velice fórová, byla velice tenká a nedržela fazonu. Musel nás celý ze špendy, protože jakmile fouknul vítr, tak nám to lítalo, plandalo to na všechny strany. No a tak myslím, že tehdy jsme vážili možná víc kilo ve špendlíkách než v suknu. Jedna žena z toho davu, tam bylo obrovské množství lidí se na to podívat, že? Tak zakřičela, když jsme už měl ten prezident přijet. Ano, povedlo se to. Když si pan prezident Václav Havel přál celých 13 let hrát při státní návštěvě, při tom slavnostním ceremoniálu po státních hymnách Janáčkovu symfonietu. Bylo to jeho přání od té první návštěvy německého prezidenta Weizsäckera po celých těch 13 let, kdy se po státních hymnách prezidenti přesunuli ke standardě a v tu chvíli orchestr spustil slavné fanfáry z Janáčkovy symfonie, čili kompletní první větu. A vlastně prvních 9-10 let jsem hrál na klarinet v první řadě a to byla taková dobrá zkušenost, když jsem pozoroval, měl jsem vlastně krásně v první řadě možnost sledovat ty zahraniční prezidenty, jak přijímají tuto celkem dlouhou hudbu, nebo opravdu 2,5 minuty je na ten ceremoniál, který celý trvá řádově 8 minut, vlastně taková dlouhá část, kdy se vlastně stojí prezidenti, zahraniční prezidenti vlastně nevěděli, co je čeká, možná to někteří třeba jako tušili, takže možná já se domnívám, že pan prezident Havel tím tak malinko zkoušel ty prezidenty, dával jim vlastně v šanc poznat možná jednu z nejkrásnějších světově velice známých fanfár, které původně napsal Leo Janáček pro Sokoly, potom je krátce přejmenoval na vojenskou symfonietu, čili má to malinkou souvislost s našima legiema za první války. To byla nejspíš Janáčkova idea, čili ta česko-moravská spojitost v těch fanfárách určitě je. A abych se vrátil k tomu mému zážitku, většina těch prezidentů byla velice rozpačitá, že nevěděli, co mají dělat. Po minutě, jak si čekali, že bude konec, nebo když už to ta kapela dohraje, on to stále opakuje, ty Janáčkovy motivy, ty časovky, které se stále vrací, vlastně geniálně nakomponované, aby jaksi dořekl to, co tím chtěl říct. A když přiletěl na návštěvu americký prezident Bill Clinton, tak ten si tuto skladbu absolutně užíval. Jako muzikant vůbec nebral v potaz, že je nějaký protokol. Otočil se téměř zády k panu Havlovi, nějakou zástavu vůbec nebral v potaz a díval se po orchestru, kdy kdo, který nástroj hraje,
kdy která trubka spouští tu odpověď té a té fanfáře, prostě byl z toho úplně nadšený. Stalo se mi, že jo, protože jsem byl největší, tak jsem po nejvíc chodil z holí, no a byla státní delegace a pan prezident Havel prostě, to nebyl žádný voják. A teď asi se zapomněl, protože vždycky se hraje hostova hymna první. Dobře, a tam mezi hostovou hymnou a naší musí být takových 6 sekund pauza. No pan prezident najednou se otočil, že půjde. No, než bych řekl, pane prezidente, prosím vás, stůjte. Tak jak jsem tu hůl držel, tak jsem řekl, stůj. On se lekl a zůstal stát a všechno dobře dopadlo. Že? Tohleto, kdybych si dovolil si za Husáka, tak už jsem byl zavřený. No a tohleto byl v roce 98. koncert Pražského jara, kde naši muziku dirigoval Libor Pešek a Gershwin a tyhle ty věci zpívala Lucie Bílá. Miroslav Hanzal oslovil Libora Peška, jestli by nepřijal pozvání na hostování s tímto orchestrem. Libora Peška to velice nadchlo. Sám pamatuju, že už vymýšlel, hned v tu sekundu vymýšlel program. Prostě hned, a co tam bude, jak to uděláme. Jak jsi zmiňoval, co na těch orchestrech zvlášť nebo z nás ze Spojených států obdivuje a jakým směrem by rád tu spolupráci nastavil. A dohodlo se, že skrze vá výročí George Gershwina vstoupí s tímto orchestrem do repertoáru symfonický jazz. A George Gershwin, Leonard Bernstein mají spoustu skladeb, kde se jaksi kapela ukáže v tom svém krásném prostě jazzovém duchu, nebo vlastně velký duchový orchestr, potažmo rozšířený big band, který do toho symfonického jazzu přesně pasuje. A nabízela se spolupráce se vokální solistkou, tudíž šli Pražské rošlo po té největší hvězdě a sjednalo paní Lucii Bílou, která s náma opravdu v roce 97, to jsem tenkrát ještě hrál na klarinet s panem dirigentem Liborem Peškem, vystoupila na dvou nebo třech koncertech. A tím hlavním byl koncert v rámci Pražského jara ve Smetanově síni obecního domu. Ta spolupráce byla báječná. Spousta solistů, co k nám chodí, tak se tak hluboko nezaryje do paměti hráčů. Lucie Bílá se zaryla všem už jen tím, že na první zkoušku přinesla velikánskou 4-litrovou láhev skotské whisky. Když jsme nahrávali CD Světové policejní hity, tak jsme měli nachystáno 14 titulů, což je na dvě frekvence celkem velké sousto. A do toho jsem ještě měl zálusk, že bychom natočili takovou dobrou hudbu z německého krimi seriálu Místo činu. A oslovili jsme přes léto několik aranžérů, aby to bylo aranžérsky zvukově co nejpestřejší. A tím posledním v září byl Martin Kumžák. A jelikož skrze vám tu soutěž Stardance byl Martin Kumžák velice vytížený, tak stále mi ujišťoval, že partitura bude, počkejte, všechno dělám na tom. Zjišťoval, nebo to byla jeho první partitura pro takové velké obsazení dechové, nikdy takovou velkou partituru nepsal, tak se stále zajímal, aby to napsal správně, nebo jako muzikant cítil čest, aby to odpovídalo všem těm, jaksi, předpokladům, co taková partitura má obsahovat a jak to má ve finále znít. Tak samozřejmě se stalo, že jelikož věděl pravý termín nahrávání, tak přinesl ten materiál, včetně rozpisu, až ráno do studia.
Naštěstí jsme to zařadili až do toho druhého nahrávacího dne. Čili já v tom vidím malinko schopnost kapely, že prostě byla rozehraná a byla prostě takovou tou pohotovostí ve studiu, připravená na to opravdu na jedno poctivé přehrání a na několik vypilování, vycizilování určitých těžších míst. Vlastně tu skladbu na možná 10 střihů natočit. Čili bylo to možná víc než jiné skladby, ale kolegové si s tím poradili báječně. Po 65 letech tady máme první ženu, ale myšleno první ženu přímo v orchestru, jinak před orchestrem solistky byly a jsou dodnes. Takže myšleno jako ženu hudebnici, v současné době je to hoboistka. A v minulosti, proč tomu tak nebylo, tak oni se ani ženy v minulosti až tak nehlásili na ty výběrové řízení. Jednak asi možná je odrazovala ta uniforma, ta služba, protože ta služba je v létě, v zimě, za deště, za mrazu, a přeci jenom žena jako křehké stvoření možná k té uniformě neměla až tak blízko, ale dneska můžeme vidět i v těch ostatních sborech, ať už hasičských nebo u armády, je dneska zastoupení žen velice významné, no tak samozřejmě to nemohlo vynechat ani i hudbu Hradní stráže. Zapadla do kolektivu jako jedna z nás, takže myslím si, že je to milé zpestření našeho kolektivu. Já jsem tady od loňského listopadu, takže jsem tady, teď mi běží 13. měsíc. No a chlapi jsou úžasný, jako já jsem tady ve svém živlu, tady mám všechny při ruce, jich tady 60 a 61. mám doma, takže já jsem všude se samýma chlapama. Ale jsou superový, jako fakt, jsou na mě strašně hodný. Dneska mají našlápnuto na to, jakože je to jeden z nejlepších evropských, ne-li i v některých ohledech světových orchestrů, především díky dramaturgii, a o té interpretaci ani nemluvím. Je to báječná kapela i báječný kolektiv, parta taková. Je to hudební těleso, které je uznávané jak laickou, tak i odbornou veřejností, a pro mě je skutečné poctou, že je hudba zařazená právě v mém úseku. Nejvíc prostě to postavil na nohy Standa Horák, jeho pokračovatelem byl Mirek Hanzal, no a teď dneska je Vašek Blahounek, to je opravdu výborný člověk, velice chytrý. Myslím si, že je to čest pro policii nebo pro vnitro celkově, že tato muzika, toto zabezpečení panu prezidentovi a všem, co tam jsou, vykonává. Ta muzika je opravdu vzorným reprezentantem nejenom Hradu, nejenom ministerstva vnitra, ale celé České republiky.